Já vás vítám u mého videa. Tentokrát to bude, jak stáhnout Minecraft a obchod, přes který můžete stahovat zdarma. A jdem si to ukázat. Takže jdete na Google. Musíme počkat, než se to načte. Tam napíšete, jak chcete seznam. Tam napíšete. Bude chvilku trvat. Tak, seznam. Klikneme na to. Máme normálně seznam. Jestli chcete, tak si dejte internet, ale je to blbější. Nebo jak chcete. Takhle vám to vyjde. Tak. Tady si napíšete. To je taky trvá. To je taky doba tady toto. Tady si napíšete. Jak se to jmenuje? Jo. Hej. Jo. GTPK. Takhle vám to chvilku nechám. Tak. Dáte vyhledat. Hnedka to první. Tady toto. Klikněte na to. A když půjdete normálně takhle, dáte tady download, to se vám instaluje a takhle dáte download, tady dáte OK, stahování, jo. Takže dáte to, jestli se vám ukáže něco nastavení, tak prostě tam dejte OK. Ono vám to ukáže. Zrušit, dáte normálně instalovat a máte to. Tak a teď na ten Minecraft. Na ten obchod, tady si napíšem normálně Minecraft Pocket Edition. Tak, vyhledat. Takže to zase nejde. Normálně ještě zpátky. Choose up, popular, Minecraft Pocket Edition. Tady dáte get. Tady si vyberete třeba verzi. Třeba tady tuhle verzi. Tuhle třeba. Tady dáte nahoře. Tady. Úplně vpravo nahoře. Úplně vpravo nahoře je takový skip this ad, tady toto. No a už se vám to stahuje. Tady se vám to, tady dáte dovolenou, tady se to vám to bude stahovat jako předtím. Tak, a teďka udělám střih. Ahoj zatím. Tak jo, jsem tu zpět a chci vám jenom něco říct, že mě můžete odebírat. Budu moc rád, moc rád. Jestli bych měl něco upravit, stačí napsat do komentu, můžete like, jestli se vám to nebude líbit, tak dislike, ale byl bych rád za like. Tak jo, tohle by bylo všechno a budou další videa, nebojte se. Tak zatím čau. Ahoj!